Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou C1 a dostali jsme se ke čtvrtému cvičení. Společně přečteme zadání. Přečti a opiš. Takže budete číst tenhle ten řádek a opisovat. Podíváme se tady na agátu, jak se píše nové písmeno, písmeno C. A kde se začíná tady jo, a takové vlastně nedokončené o. Mhm. No a postupně budete opisovat. Jedno C dotknete se druhé pomocné linky. Mezery dodržujete druhé a ještě třetí C. Takže třikrát písmeno C a nyní slabika C. Motýl C letí na kytičku E. Vynecháte mezeru a další slabika. C. Motýl C letí na kytičku dlouhé A. Prší od zhora. Výborně. Další slabikou je slabika. Cí. Opět dlouhé i. Po mezeře napíšete slabiku. Cu. A poslední je slabika. Co. Tady to dotáhnete do kola. Tak, výborně to je ukázka, jak máte pracovat. No a nyní je řada na vás. Takže c, co, c, co, c, co, c, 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 co napíšete, respektive opíšete samostatně. Přerušte video a ještě se vraťte. Porovnáme řešení. Děkuji, nejdříve jste si to natrénovali tady na začátku, možná někdo i barevně a potom jste se pustili do řádku, takže třikrát písmeno C, pěkně k druhé pomocné lince, mezery. Tak a teďka slabiky, postupně jste psali C, E dál. C A C I C, -u. C -o. Tak, teď jsem to bral po písmenech, aby jsme na některé nezapomněli. Čárky jsou? Nezapomněli jste obsat? Výborně. Takže jste zvládli i toto cvičení.